na M Rádiu. Tak doufám, že už máte králíka uvařenýho. Karle, počkej, já se tě na něco chci zeptat, nepískej si tady. Já jsem si posunul tu, no povídej. No tak já ti pustím víc, ale nepískej si tady. Ne, promiň. No to nemůžeš. Prosím tě, ty jsi mi se líbil. No, já tak, jsem toho slíbil. No, hlavně jsi mi slíbil, že mi vysvětlíš, jaký je rozdíl mezi moderováním v rádiu a v televizi. Zatímco vidím, tak se tady akorát chlámeš smíchy. A jeden recept ti trvá 10 vstupů. No, tak jako nevím. Tak samozřejmě já jsem chtěl, aby, jak jsme se bavili na začátku, nebylo to naše vaření opravdu takový to strohý, kde no, to nebude. Si řekneme, jak se co vaří, jak se co dělá, co na to potřebujeme a tam teda dá, že jo. No, tak to, ne. Myslím, ne. Ne, to bychom nesměli můžeme vařit my dva. Ne, ale my jsme se dohodli teď, že si tenhle ten recept tady spolu uvaříme a pak dáme fotky na Facebook, na stránky M Rádia. O tom jsme se dohodli. Ty si říkáš, že to já uvaříš. Já jsem u toho byla. No. A jsi si tím opravdu 100% jistý, že já jsem u toho byla? No pokud tady nikdo takový jako ty není, tak ano. V tom případě... Ne, protože nás, ona zase, už zase to, začíná už zapírat. Už zase začíná zapírat. Ne, opravdu slíbila, že mi uvaří. No tak to jsem v životě nemohla slíbit. Co povídáš, před chvilkou si říkáš, že mi uvaříš vodu na kafe. No to jo. No. No, ale ne králíka. Dobře, když tak to, ne. Já tak. Tě nechci zahambit, ježišmarja, teď já to tak dobře umím, že ty by ses pak cítil jako méně cenej a to, dobře. To nemůžu jdeme dopustit. Jdeme dál, no, tak jdeme mi řekneš konečně, jaký je rozdíl mezi tím moderováním v televizi tak a v rádiu. Samozřejmě rádio je úplně něco jiného, co si budeme povídat, a televize tak je úplně něco jiného, ale ne. Já samozřejmě v tom studiu, kde sedím nebo kde stojím, tak vidím jenom takový to černý oko tu kameru, nebo tam maximálně stojí kameraman a když tam stojíš 3 hodiny a vyprávíš tam nějaký věci a něco, tak je to na jednu stranu hodně nudný a opravdu tu srandu nebo ten takovej ten nějaký to gro toho sama sebe, tak tam opravdu musíš dát na maximum, aby si toho diváka udržela u ty televizní obrazovky. V rádiu je to skvělý, protože tady hraje skvělá hudba, mám tady úžasnou kolegyni. Užehlí. A je to takový živější, seš tady přímo online na Facebooku, píšeš si s lidmi, já moc děkuju za dotazy, které mi píšete, tak jako díky moc, jsem rád, že nás posloucháte a že se vám naše vaření líbí. To my jsme taky rádi. Děkuju, prosím pěkně. A teď ještě, k čemu jsem se chtěla dostat, tak já bych jako ráda lidem poradila, co by měli mít doma v ledničce, aby dokázali vždycky, jak se říká, z ničeho stvořit kuličku. To jasně. Slovo si nahrajte všichni ho znáte. Myslíš z toho? Jo, přesně z toho. Mm-hmm. Ani jam, ani marmeláda to není. A k tomu bychom se mohli dostat zase v dalším vstupu. Což ty jako, na dobře, to jako svazák. Dobře. Hlavně mějte funkční ledničku. To je základ. A nebo když tak aspoň počkejte na zimu a pak případně na jaro. Mimochodem víš, jak poznáš jaro? Už se bojím. Tlačenka ti zazelená za oknem. M Radio.